Kama. My vás vítám, nový díl Minecrafta. Minecraft! No ty nahráváš? Jo. Tak tohle nenahrávej, to je strašný. A... Já mám jako Darth Vader, mami. No, to není jako Darth Vader. Má co, já jsem se tělek. Má co, pojďte mnou bojovat. Jsme v kreativu. Jenom jako. No, to je potom souboj na ně. Dobre, počkej. Ježiš, to! Ovládá se, to se prakticky vůbec neovládá. Tak. Čurmur, kadibuk. Mati, proč tě holky nechtějí? Protože protoč. Jo. Babičko. Na co? Pojďte kouknout na mýho robota. Na koho? Co si myslíš? Na robota. Je takový, kdyby to bylo spáslý sklo, a není. Hele, víte, já se dneska učím to logopedii. Logopedku. Víte? Jo, takže z toho se to vyrábí. Ze skla. Z čeho se to vyrábí? Ze skla. Ze skla. Ze skla. Ano. No podívej, jak se šikovná, babi. Má co, to no, tam nech, jo. To to tam nech, aby každý věděl, z čeho se to vyrábí. Jako nějaký ten? Já jsem v autě a boxu. Co tady sakra děláš? Sakra. Můžem stavět spolu. Já nevím, co dělám. Nedostavím. Tady jsem dobrá. Tak je to tady, můžu mu tady postavit asi. Já si taky dám. Ale já vím, co tam chybí. Ty stavíš tanka. No takže takhle to je. Tak co? Všechno. Tak co stavíš? Ani nevím. O, jo, děkuji. Já to nejde. Já jaká je pavučina. Krista pána. Babi, neostrhej jí. Babi, roztrhej, roztrhej, blé. Je. Uka. Je, to je malá. Babi. Hele, kdo najde poutinu, má štěstí, to se říká. Hama, co máme ten stroj hotový? Jo, test číslo jedna. Co to je? Slimík! Já se zdražím, jestli se to bude zvětšovat. Počkej, když jsou ve vodě, tak by se měl zvětšovat. Jsem to viděl někde. Jo, to jsem viděl! Tati, pamatuješ si to video toho velkého slajma? No. On byl malinký, on rost a zbujil veliké. Že ve vodě rostou. Ve vodě? Jo. Teď rostou, už teď tě říkám. A ty plavou. Má co? Zabíjíš ho, doufám. Ne. Ty ho chytáš na prut. Ty vlahu. Jsem velryba. Bu. Jsi velryba? Jo, v Minecraftu. Co? Má to naplný kule, ten Minecraft.